Uite-l cosul! Vezi-l la liber! Mori, měl bys tam hodit ponožku. Je moc silný, jsem hotový. Ne, nejsi. A víš proč? Protože seš Koki Kulboa a máš v koulích víc srdce a v mozku víc šťávy než kterýkoliv péro, jaký znám. Je ti to jasný? Mám v hlavě trošku piňakoládu. Víš, koho mi připomínáš? Apollo Střika. Protože já ti donutím tenhle zápas dokončit, ať se ti to líbí nebo ne. Slož toho plesnivýho čuráka, ty hnusnej zmrdé. Ty Koki, nemůžeš ho přeprat, ale můžeš ho přetáhnout. Co myslíš? Rozhoupej koule, zvedni hřídel. Tyjo, to zní docela fajn. A taky trochu povědomně. Možná si to vygoogluju. A kurva, to je paráda. Gavin mě nenechal cáknout přes měsíc. Nasmej to spázený. 8, 9 a 10 a je ochablej. Dokázal jsem to, já to dál. Přesně tak, hochu, zvládl jsi to a jsi v pořádku. Hej,